Dobrý den, moje jméno je Patrik Ančák, jsem ilustrátor a autor oblíbené dětské knihy Alfabeta. To je její česká verze, možná jste se s ní vy nebo vaše děti setkali, ale to, co bych vám chtěl zde představit, je její dlouho očekávané, slibované pokračování v anglickém jazyce. Co je to Alfabeta? Alfabeta je soubor 27 pracovních listů, stejně jako písmen v české abecedě. Každý pracovní list vypadá takto, děti ho můžou různě vystřihovat, vybarvovat, ohýbat dlaně podle jednoduchého obrazového návodu. Navíc vedle jedné motoriky děti trénují abecedu, protože každá vystřižená jednotlivá ilustrace respektuje písmeno samotné, a tady po příkladu A jako astronaut. Jelikož se jedná o abecedu, je vhodná pro předškolní děti, pro děti prvního stupně, ale pokud vaše dítě zvládá stříhání a kreslení už dříve, bude to určitě vhodné i pro něj. Navíc každé písmeno v alfabetě je různě složité, takže se budete moct dle libosti vybrat. Je to prostě můj sen, vydat další pokračování, tak mi pojďte prosím pomoct vydat tuhle skvělou kreativní knížku pro děti, protože věřím, že to bude bavit jak je, tak i vás rodiče. Děkuju za podporu.